Tak, já myslím, že jsme všichni ready. Tak zdravím vás ještě jednou. Já se jmenuji Martin Bukáček. Jsem z firmy Corint, kde se starám o vzdělávací komunitu. Společně tady s mým kolegou Standou Luskou, který rovněž bude dnešním webinářem provázet. Dnešní webinář se bude zaměřovat na to, jak používat interaktivní 3D pomůcku Corint v online prostředí pro účely distanční výuky. Tedy chceme vám, učitelům, pomoci se vzděláváním vašich studentů, žáků z domova, tak, aby jste mohli pružně zareagovat za aktuální podmínky, kdy samozřejmě je velmi nemilé, že jsou školy zavřené, ale na druhou stranu, proč to nevnímat jako novou příležitost naučit se něco nového a možná mnohdy ještě něco zefektivnit výuku pomocí digitálních nástrojů. Já nejdříve krátce řeknu něco o naší aktuální akci, kdy jsme se rozhodli Corint bezplatně nabídnout učitelům a studentům a školám pro distanční vzdělávání. Krátce představím naši výukovou 3D pomůcku Corint a potom předám slovo kolegovi Standovi Luskovi, který už se specificky zaměří na využití téhleté pomůcky pro distanční vzdělávání pro výuku studentů z domova. Potom určitě bude čas na vaše otázky, jakékoliv komentáře, návrhy, nápady. Určitě budeme rádi, když to bude i trošku interaktivní a nebude to jenom jednostranná přednáška. A myslím, že bychom se měli dneska vejít do té jedné hodinky, včetně vašich dotazů. A velmi jednoduše, co je vůbec aplikace Corint? Corint je výuková 3D pomůcka, která je určena především pro základní a střední školy a především pro výuku přírodních věd a polytechniky. Hned vám ukážu, jak ty jednotlivé předměty vypadají, jak ten obsah vypadá. Nicméně můžeme říct, že se zaměřujeme primárně na biologii a přírodovědné předměty společně s chemií, geometrií, astronomií, fyzikou, zeměpisem, potažmo geologií. Máme tam také paleontologii a částečně také obsah z kultury, tam, kde má smysl vizualizovat architektonické styly a částečně také dějiny. A vlastně naším cílem je znázorňovat obtížně představitelné jevy a procesy. My jsme se rozhodli, když jsme viděli, jak se vyvíjí ta situace se zavíráním škol, že nabídneme Corint zdarma, jak už jsem říkal, pro domácí použití všem školám a učitelům a také jejich studentům. Pokud vím, většina z vás si zažádala o licenci Corint pro to, abyste jej mohli používat online. Pokud ne, můj kolega Standa vám do chatu nasdílí odkaz na stránku, kde si můžete o tuto licenci zažádat. A také na této stránce můžete postupně nacházet různé typy a triky pro distanční výuku, z nichž myslím, že velkou část dneska pokryjeme a ukážeme a můžete si ty jednotlivé příklady použití pro distanční výuku také najít v podobě metodik, a dokumentů, které si potom jednotlivě můžete v klidu vašeho domova a ve vaší vlastní rychlosti
rychlosti projít a podrobněji prostudovat. Takže dneska to bude taková pozvánka s praktickými ukázkami, ale určitě se nabízí velká řada výukových materiálů, který si můžete prostudovat i sami ve svém vlastním tempu. Teď. Korint běžně je použití především offline. My jsme vždycky chtěli, aby ta pomůcka využívala infrastrukturu škol, kdy přímo ve výuce bylo obtížné se spolehnout na online připojení, alespoň to byla zpětná vazba, kterou jsme od učitelů dostávali, ale aby jste vy Korint mohli používat se svými studenty pro domácí použití, tak jsme se Korint rozhodli zpřístupnit i online. A online je Korint zpřístupněn na naší sesterské platformě Lifelike. Lifelike je další vzdělávací firma, kterou máme a ve které pracujeme, a Lifelike je už potom online pomůcka. Proto veškerý obsah Korintu, který si dneska budeme ukazovat, budeme používat na platformě Lifelike. A to je tahle ta pomůcka, kterou teďka sdílím. A proto, když se bavíme o Korintu, mluvíme o 3D modelech právě na této platformě Lifelike. Právě proto, pokud budete pracovat s tou pomůckou Lifelike, tak jenom bych chtěl předejít nějakému zmatení. Je to 3D obsah na online platformě Lifelike, která potom už má řadu dalších vymožeností a nástrojů pro online učení. Tak, teďka všichni teda vidíte, co vůbec je ten Korint na platformě Lifelike. Je to aplikace, která čítá více než 1500 interaktivních 3D modelů, jak už jsem říkal, především z oblasti přírodních věd a polytechniky. Ještě jednou to zopakuju, od biologie člověka, zvířat, rostlin, přes paleontologii až po fyziku, chemii, geologii, astronomii, geometrii a kulturu. Jak vypadá typický obsah na platformě Lifelike? Já si tady otevřu takový typický, řekl bych až emblematický model pro výuku. Takový klasický příklad, kdy máme nějaký obsah, nějaký téma, který se žákům, studentům obtížně vysvětluje a obtížně se představuje. A to je přesně ta doména, na kterou my se zaměřujeme. 3D model rostlinné buňky. Já můžu tou rostlinnou buňkou volně otáčet, můžu si ji i přibližovat v patřičném detailu a můžu vždy individuálně zvýraznit jednotlivé části těch 3D modelů, tak, jak se na ně potřebuji zaměřit, tak, jak je potřebuji vysvětlit, nebo samozřejmě tak, jak chci, aby si je studenti prohlédli. Ta pomůcka je optimalizovaná pro dotykové zařízení, jako jsou dneska celkem běžně už dotykové laptopy nebo tablety, nebo samozřejmě interaktivní panely a interaktivní tabule, které máte na svých školách. Ale to vůbec neznamená, že neběží na běžných zařízeních jako desktopové počítače, které možná právě teďka používáte, prostě velké stolní počítače, nebo laptopy, které nemají dotykovou obrazovku. Můžete ty modely prostě jednoduše ovládat pomocí myši nebo vašeho touchpadu. Jo, takže vy vidíte kurzor mé myši, to znamená, že používám touchpad a tím modelem normálně otáčím pomocí oběžného zařízení. Další typem obsahu, který v Korintu na platformě Lifelike můžete najít, jsou interaktivní mikroskopické takzvané deep zoom snímky. Já ukážu tady například model kaprač samec, což je v podstatě snímek z elektronového mikroskopu, který trošku kompenzuje práci s mikroskopy ve školách. A já si vlastně, zatímco ten předchozí 3D model jsem si mohl otočit z různých stran a zvýraznit si jednotlivé detaily, tak v tomto případě já můžu se pomocí takového takzvaného deep zoom snímku nafoceného elektronovým mikroskopem
dostat hlouběji a hlouběji do struktur toho modelu nebo tématu, dostat se dál, než je schopné nám to přístupnit běžné lidské oko nebo naprostá většina obsahu, který najdete online. Takže to je příklad Zoom snímku a Zoom modelu, vizuálního modelu, který v Corintu můžete najít. A je tady celá řada dalších typů modelů a témat. Například v chemii můžete najít chemické reakce. Já tady čistě ilustrativně pustím například tady ty oxidační schopnosti chloristanů. Jde o videa, která samozřejmě znázorní pokusy, který stojí nějaký materiál, nějaký čas na přípravu, občas dejí určité bezpečnostní riziko a hlavně v aktuální situaci ani takovéhle pokusy samozřejmě studentům v prostředí třídy ukázat nemůžete. Pomocí takovýchhle videí my jsme právě chtěli dostat všechnu tuhletu látku a všechny tyhle ty obvykle obtížně připravitelná a zpracovatelná témata pod jednu střechu do jedné aplikace, do jedné výukové pomůcky. Pojďme se teďka podívat na takové základní funkce, které ten Corint na platformě Lifelike umožňuje. Tohle je takový symbolický model, znázorňující obsah, díky kterému teďka všichni jsme v teple svého domova. Jde o 3D model toho nového koronaviru. A jak už jsem říkal, kromě toho, že já můžu každou jednotlivou část toho 3D modelu takhle ilustrativně znázornit a pootočit ji a získat prohlédnout si v řádném detailu, tak tady mám celou řadu takových základních funkcí, které můžu se svými studenty anebo i běžně prostředí třídy využít. Funkce poznámek učiteli poskytuje výkladový materiál, který může použít, jak už jsem říkal, ať už v hodině nebo pro přípravu výukových materiálů pro studenty, tak třeba pro samu studium studentů. Takže tohle to je určitě položka, kterou vaši žáci můžou také použít při používání Corintu na platformě Lifelike. A jak už jsem říkal, pokud jste si zažádali a co jsem tak viděl, tak většina z vás to udělala o přístup k té pomůcce, tak můj kolega Jaroslav Jordán vám posílal e-mail, ve kterém vám nazdílel jednotlivé kroky vedoucí vlastně k té registraci a také tam zmiňoval, že ten licenční klíč, který jste dostali vy, tak můžete nazdílet i vašim studentům, případně i jejich rodičům, případně i vašim dalším kolegům na škole, tak, aby pomůcku mohli sami používat. To znamená, pokud pomůcku využíváte vy, doporučujeme studenty nechat vytvořit si vlastní účty taky, to je krok zhruba na půl minuty, a můžou si ty jednotlivé 3D modely prohlížet taky a takhle s nimi pracovat, takhle dostudovávat ten materiál, tak jak ho tady vidíte. Je tu i dvojjazyčná výuka. My máme běžně v Corintu celou řadu středoevropských jazyků. V online verzi máme kromě čínštiny také španělštinu, němčinu a celou řadu dalších jazyků. Takže pro ty z vás, kteří by rádi tohleto použili, například i latinu, tak to je také k dispozici. Pokud hledáte obsah, který by vyhovoval vaší hodině, tak můžete vždycky použít položku související, která zpřístupňuje, která zpřístupňuje vlastně další typy na 3D modely, které
si můžete přímo z tohoto modulu otevřít, tak klidně tematicky můžeme přejít třeba na horní cesty dýchací. Pardon. A můžeme přejít na další funkce. Jo. Takže tohle byly související. Samozřejmě, pokud hledáte obsah, který byste ve vaší hodině rádi využili, tak kromě těch souvisejících můžete použít také, teď se vrátím zpátky do hlavního menu, také vyhledávání přímo tady v aplikaci. Takže dejme tomu horní cesty dýchací. A tady už vidím celou řadu dalších 3D modelů, které můžu využít. Já jsem původně zobrazil horní cesty dýchací, tak pojďme třeba na dolní cesty dýchací, ať si ukážeme také jiný příklad 3D modelu. A takhle můžete jednoduše najít modely, které můžete použít ve svých hodinách. Doporučuji používat interpunkci. To vyhledávání bez té interpunkce nikdy nefunguje úplně dokonale, ale i tady se zlepšujeme. Tak, pojďme dál. Jaké další možnosti tady máme? Co je skvělé, je to, že vy si pomocí Corintu na platformě Lifelike můžete vytvářet i vlastní snímky do vašich příprav na hodinu. To znamená, je už na vás, jestli chcete svým studentům nebo žákům nazdílet prezentace nebo jim chcete zpřístupnit celé odkazy na ty 3D modely, aby se je mohli otevřít interaktivně. Každopádně můžete s tím pracovat tak, že si prostě ty modely nafotíte a jednotlivé obrázky potom si potom stáhnete jako snímky do svého zařízení, do svého počítače, anebo je jednoduše exportujete na Google Disk. To je pro ty z vás, kteří používají produkty sady Google, jako třeba Google Classroom, určitě praktická věc. Pro ty z vás, kteří s Googlem nepracují, tak je asi jednodušší stáhnout ty fotky přímo do vašeho zařízení, takže když je stáhnu, dostanete hlášku, že vaše snímky byly uloženy do vašeho zařízení a jednoduše s nimi potom dál můžete pracovat. Je tu také funkce rozšířené reality, což je praktická věc a k tomu se asi potom dostane můj kolega na to, jak můžete vytvářet 3D modely, jak můžete vytvářet videa se svými studenty nebo pro své studenty. Já jsem si teď uvědomil, že díky tomu, že používám Skype, tak vlastně ten využívá moji kameru. Takže já si svoji kameru teďka vypnu, takže mě neuvidíte a zkusím to znova, takže by to mělo v pořádku jít. Jo, přesně tak. Tak já můžu takhle vlastně pomocí té funkce AR jednoduše zobrazit vlastně ten 3D model v tom prostředí, ve kterém se nacházím. To znamená, 3D model se promítá vlastně na přes obraz, který snímá moje webová kamera. Takže když tohleto na poprvé použijete, tak vás aplikace požádá, zda smí použít vaše zařízení, webové kamery. A pokud to potvrdíte, tak můžete používat i tuhletu funkci AR. Co je skvělé, že můžete vytvářet vlastní snímky anebo nahrát video, které můžete potom vložit do vlastní prezentace. Tak, to je funkce AR, augmentované reality. A znova připomenu, ten panel, tohleto menu, vy máte k dispozici u každého jednotlivého modelu uvnitř té aplikace. Teď se zase vrátím zpátky na hlavní menu. Tam se dostanu vlastně kliknutím na to logo Lifelike. A jsem zpátky v tom hlavním menu. Kromě
těch, kromě toho panelu interaktivní 3D, kde máte všech 1500 3D modelů, takhle rozkategorizovaných do těch předmětů, je tu také sekce Moje knihovna a tady si můžete vlastně ukládat oblíbené modely, můžete si zde přístupnit naposledy otevřené 3D modely a tak dál. A teď já jsem tady u toho zatím tomuhle nevěnoval příliš mnoho času, ale asi to neuniklo vaší pozornosti. Tady je ta záložka, na které se přímo, která slouží jako domovská stránka, na které se Corent na Lifelike otevře. Jde o přípravy pro učitele a studentské kurzy, které ovšem byly publikovány nejdřív jako pomůcky pro americké učitele a americké studenty, protože Lifelike původně byl zveřejněn primárně pro americké školy a Corent, jakožto vydavatel toho obsahu, fungoval tady na území Česka, ale my díky tomu, že jsme právě zareagovali na to uzavření těch škol, tak jsme promptně minulý týden přeložili Lifelike i do češtiny, právě proto ji můžeme využívat online, ale znamená to, že tu je taky nějaká část obsahu, které je v angličtině, takže vy sice tady vidíte přípravy pro učitele a pokud si troufáte na anglické lekce, určitě můžete samozřejmě tyhle ty jednotlivé přípravy prozkoumat, které jsou řazeny podle témat a podle dokonce i knížek, které se v USA používají, ale samotný obsah už těch příprav je v angličtině. Proto mu v dnešním webináři nebudeme věnovat takovou pozornost, ale samozřejmě pokud máte pocit, že pro vás můžou být ty přípravy využitelné, určitě se nebojte je využít. Tak, takže to bylo takové shrnutí takových jednoduchých základních funkcí, které ta aplikace nabízí. A já se teďka zkusím společně s mým kolegou Standou detailněji zaměřit na to, jak tu pomůcku používat pro distanční učení. Tak, já se znovu vrátím do interaktivního 3D a ukážu vám, jak můžete tuto pomůcku použít s pomůckou od Microsoftu Teams. Tak, já jsem si tady otevřel model krávy, konkrétně jejího žaludku a tady mi běží ta animace a pomocí funkce sdílet bych chtěl tento 3D model nazdílet se studenty v mé skupině, v mém diskuzním vlákně, v mé hodině pomocí pomůcky Teams. Nebojte, Teams nebude jediný nástroj pro distanční výuku, který si tu ukážeme, ale protože řada škol používá Office, a konkrétně Office 365, a myslím, že mezi takovými školami bude i řada z vás, tak vám tohle to ukážu jako jeden z velmi praktických nástrojů, jak jednoduše modely z té pomůcky Corent vlastně exportovat, sdílet do vašich hodin, které máte připraveny v Teams nebo do těch četovacích vláken, které se svými studenty máte. Takže já bych chtěl sdílet se svými studenty ten model krávy, kliknu na Microsoft Teams a pomocí dvou kliknutí já takhle jednoduše to s nimi můžu sdílet. Tak, teď si jenom vyberu skupinu, do které to chci sdílet, třeba myslím, že biologie, ano. Tak tady mám třeba biologii pro 9. ročník, kterou už jsem si předtím vytvořil, takže ta se vám tady jednoduše takhle zobrazí. Pokud vy máte jakoukoliv takovou skupinu vytvořenou, tak taky stačí začít psát začátek jména té skupiny a ona už se vám potom automaticky doplní. A já tam takhle jednoduše ten model můžu nazdílet. Můžu tam samozřejmě doplnit také nějakou instrukci, například prozkoumej žaludek krávy a podobnej
její žaludky. Jako jednoduchou věc, tam sdílet. Zavřít a tady můžete vidět, že v té mé skupině, já teďka si přepnu do mých Teamsů, tady teďka vidím tenhle ten webinář, který tady spolu máme a já můžu vidět, že v těch jednotlivých týmech, uvidíme, jestli to půjde i přes ten webinář. Ano, tak. A když si rozkliknu tady ty své týmy, tak vidím, že v biologii v 9. ročníku přibyl nějaký obsah. A tady je to taková naše testovací skupina. A vidím, že tady byly sdíleny už nějaké modely předtím. Tady vidím, tady jsem sdílel zrovna ten interaktivní model krávy. Když na to kliknu, tak se mi otevře ten konkrétní model. Takže takovýmhle způsobem já můžu zadávat práci svým studentům jednoduše přímo z prostředí té aplikace. Tak, tohle to byly Teamsy. Pokud byste k tomu měli jakékoliv další otázky, samozřejmě bude k tomu prostor ještě po naší prezentaci tady se Standou. Já mu tímto dávám slovo, končím sdílení své obrazovky a Standa vám ukáže, jaké další možnosti Corint na platformě Lifelike pro distanční učení má. Stando, předávám ti slovo. Moc děkuju, Martine. Tak ještě jednou dobrý den všem účastníkům. Já asi nebudu zdržovat a plynule navážu na to, co Martin říkal. To znamená, že budeme pokračovat v dalších možnostech sdílení. A já si teda otevřu nějaký model, třeba slinné žlázy. A opět dám možnost sdílet. Tak a tady uvidíme klasicky panel pro sdílení snímku obrazovky, k tomu se dostaneme za chvilku. Ale já navážu tam, kde Martin skončil. My jsme tady měli sdílení do Teamsu teďka. A druhou z možností je sdílení do Google Classroomu, což je kdyby taková sesterská aplikace pro distanční výuku. Stato, promiň, jenom ti do toho skočím. Nevím, jak ostatní, ale já zatím nevidím tvoji obrazovku. Můžeš se ujistit, že sdílíš obrazovku? Jo, já si myslím, že jo. Už je to lepší? Ano, už ji vidím. Díky. Jo, ještě to chtělo potvrzení. Tak, jestli už všichni vidí, tak už jsme se dostali teda zpět do toho menu pro sdílení. A tady máme teda kromě Teamsu možnost Google Classroom, což je kdyby taková sesterská aplikace společnosti Google, která rovněž na podobné bázi jako Teamsy sdílí obsah pro různé skupiny studentů, které vy si můžete vytvořit. Takže já opět kliknu tady na tu možnost. A počkáme, až se nám to načte. Tak už to zbalilo a jsem teda přihlášen pod svým účtem. Můžu zvolit kurz, do kterého chci vlastně sdílet ten obsah, tady ten konkrétní model. Takže vyberu třeba tady tento a můžu vytvořit různý typ úkolů. To znamená, že nějaké zadání, otázku, vytvořit materiál, to znamená, že zvolím jedno z toho. Stato, můžu tě poprosit, já budu teďka takový ambasadorský hlas těch, kteří ten webinář sledují. Možná, že si dal sdílet nikoli v svou obrazovku, ale to konkrétní okno. A znamená to, že my nevidíme to menu, na který teďka klikáš v Google Classroom. Jo, vidíme jenom aplikaci, ale nevidíme teďka, na co klikáš vlastně v tom vyskakovacím oku okně Google Classroom. Můžeš to zkusit nasdílet ještě jednou a konkrétně nikoli vlastně okno prohlížeče, ale celou svoji obrazovku. Tam by to mělo vidět. Tak. Ukažte. Tak, už je to všechno? Je to lepší? Ano, už je to tam vidět. Ono to tam nebylo vidět, na co klikáš. Super. Tak. Takže já to teda dám asi ještě znovu. Takže vyberu si skupinu, vyberu si aktivitu, kterou chci vykonat a dám třeba vložit materiál. A tady můžu pro studenty napsat zadání třeba. Prozkoumejte slinné
žlázy. Tak, všechno tady máme vyplněno. Pokud si tak ještě připíšu nějaký popisek a dám vlastně publikovat. Tak a vlastně přidal jste do toho kurzu, který jsem vybral, takže pokud vy tam máte vytvořené třídy typu 6A nebo takhle, tak můžete vždycky vybrat. A když dám teďka zobrazit, tak vlastně by se mi to mělo zobrazit v té skupině, kam jsem ten svůj příspěvek publikoval. Takže tady to vidím. A jenom když rozkliknu model, tak vlastně studenti se zpátky můžou dostat do naší aplikace, ve které už potom můžou si libovolně hrát s tím modelem, zkoumat ho a vlastně pracovat třeba na tom zadání, které vy jste k tomu úkolu přidali. Tak, já se vrátím zpátky do naší aplikace a budu pokračovat do dalších možností sdílení. Úplně asi nejpraktičtější, co se týká sdílení obsahu klasickou psanou formou, je tady tato funkce, která se jmenuje skopírovat odkaz. A pokud na to kliknu, tak se mi tady objeví hláška, že byl můj odkaz skopírán do schránky. To znamená, že to, jak kdybyste dali v klasickém textu CTRL-C, vlastně potom tady ten odkaz na tento konkrétní model můžu studentům vložit, kam jen budu chtít. Pokud třeba probíhá vaše výuka teďka na dálku po mailech, nebo třeba po Skypeu, nebo po nějakém jiné nástroji, který využívá psaný text, tak můžu bez problémů vkládat libovolné odkazy na jakýkoliv model, který budu výuce potřebovat. Jo, takže si tady otevřu nějaký dokument a si to skopírovalo dobře, ale zkusím ještě jednou skopírovat odkaz. Dáme vložit a je tady. Jo, takže potom, pokud na ten odkaz zpětně kliknu, tak opět se otevře model. Je potřeba říct tady u této funkce, že se jedná, nebo že se požívá v případě, kdy studenti mají své vlastní účty. Což za současné situace není problém, protože ty účty se teďka můžou vytvořit úplně zdarma, takže to jejich sdílení by nemělo přestovat problém. Každopádně v případě, že studenti své účty nemají, tak tady máme potom funkci vytvořit přístup pro studenty. Já nevím, jestli jste ještě všichni postřehli ještě jednou tady vpravo na dolním panelu. Tak a pomocí tady této funkce můžu kopírovat odkaz, který bude jenom na tento model, ale studenti už se nedostanou dál do žádné jiné části aplikace, ale zase na druhou stranu nepotřebují studentský účet. To znamená, že pokud oni si ten účet nevytvořili nebo nějakého důvodu prostě přístup do aplikace nemají, tak stačí skopírovat tento odkaz a kliknu na něho a bude to fungovat úplně stejným způsobem. Pak jsou tady ještě další možnosti, je to mimo jiné sdílení QR kódu, což je vlastně na oskenování mobilním telefonem, takže taky pokud jim pošlete obrázek tady tohoto čtverečku, oni to naskenují buď svým fotoaparátem na mobilu nebo nějakou aplikaci na čtení QR kódu, tak byste měli dostat přístup tady k tomu modelu. A poslední možnost je přístupový kód. To vlastně nasdílíte studentům jenom tady tento šestimístný kód. A oni, když ho zadají na následující stránce, kterou tady máte napsanou, čili online life like student, když na ní kliknete, tak vlastně tady ten kód vyplníte a můžu se dostat k tomu konkrétnímu modelu. Tak, já se vrátím zpátky. Takže to jsme měli sdílení odkazu. A teďka se podíváme blíž na funkce sdílení obsahu pomocí různých obrázků a videí, které už začal Martin. A tady si vlastně můžeme ukázat, jakým způsobem můžeme dostat obsah naší aplikace třeba do vašich prezentací nebo do jakýkoliv jiných materiálů, které pro své studenty děláte. Takže já tady mám nějaký model. A klasicky si můžu udělat nějakého snímky, třeba budeme se bavit o silných žlázách, tak pokusím nějaké z nich zvýraznit, tak třeba tady počelistní silné žlázy, přiblížím si na ně a budu chtít studentům udělat takový screenshot, takže udělám snímek, který se mi zobrazí tady. Já si ho můžu, jak Martin říkal, buď po kliknutí na disk Google uložit ho vlastně na svém účtu na Google, anebo si ho stáhnu do počítače, což teďka udělám.
Tady jsem ji stáhl, takže já ho najdu na ploše a klasickým způsobem ho můžu skopírovat a otevřu si třeba nějakou libovolnou prezentaci, třeba tady tuto, kterou se rozhodnu vytvořit na toto téma. Tak si nežlázi. Do dalšího snímku vlastně vložím tady toto. Jo. Pak si můžu s tím snímkem libovolně hrát, můžu si ho ořezávat, můžu k němu přidat popisky, dokonce můžu třeba doprovodit i odkazem přímo na ten model do aplikace pomocí funkce, o které jsem mluvil před chvilkou. Takže vlastně studenti sami si to pak můžou ještě nějak do detailu projít. Tak, když jsme teďka v Microsoft PowerPointu, tak bych rád ukázal další funkci a to je poměrně velice praktická věc pro všechny učitele, zejména pro případ, že si chcou nějaký svůj výklad třeba zaznamenat, nahrát nebo opakovaně používat na svých hodinách. A to je takzvaná funkce screen clippingu, neboli nahrávání obrazovky. Proto je důležitá jedna věc, a to je připravit si vždycky ten model, o kterém chceme mluvit nejdříve. To znamená, že já pokud budu mít téma třeba si nežlázit, tak si připravím tady tento model tímto způsobem. Tak a potom přijdu do PowerPointu, kde vlastně budu tady s tuto funkcí pracovat. Tak přidám si nový snímek, kam vlastně to svoje nahrané video budu chtít vložit. A tak následně kliknu na horní liště na možnost vložení. A tady vpravo je funkce nahrávka obrazovky. Na tu kliknu. A vlastně automaticky by mě to mělo přehodit na poslední otevřené okno, které byl teda v tomto případě Lifelike otevřených prohlížeči. A tady vlastně v rámci toho okna já si vyberu nějaké rozmezí, které chci nahrávat. No, či dám vybrat oblast a vyberu si celý tady ten model. A vlastně ta oblast, kterou si označím, bude potom tím PowerPointem nahrávána a bude se na tom videu zobrazovat všechno, co je tady v této oblasti. Jakmile jsem spokojený, tak dám na tlačítko nahrát a spustí se mi počítávání, po kterém vlastně to nahrávání začne. A já tímto způsobem vlastně můžu studentům takovým dynamickým způsobem popisovat úplně všechno, co na tom modelu vidíme. Takže si můžu různě otáčet, zvětšovat, zmenšovat, zvýrazňovat. Jo, vlastně tady ty tlačítka fungují, když jsou mimo oblast toho nahrávání. Jo, můžu jim vyprávět o těch jednotlivých částech. A v momentě, kdy já jsem spokojen, tak jenom najedu vlastně tady na ten horní panel. Objeví si mi zase to tlačítko PowerPointu s tím nahráváním. Já to nahrávání zastavím a video si mi automaticky zobrazí v programu. Tady pak s ním samozřejmě dál můžu pracovat, to znamená, že ho můžu pustit, různým způsobem ho ořezávat a tak dále. Takže to je další z takových poměrně populárních možností, jak vkládat obsah do učitelských příprav. Tak, já se opět vrátím do Lifelike. A když jsme se bavili teďka o videích, tak můžu dát ještě jeden tip na vytváření videí. A myslím si, že to je tip, který zejména můžu ocenit studenti, protože v dnešní době spousta z nich se věnuje tvoření videí na YouTube a tak dále. A to je vytváření videí pomocí augmentované reality. Takže já si tady kliknu na spodním panelu na tu možnost úplně vpravo, augmentovaná realita. A vlastně se mi zapne kamera. To už kolega Martin ukazoval. Tak, musím počkat, jestli to načte. Myslím, Stando, že problém je v tom, že využíváš vlastně kameru pro účely tohoto webináře, takže když si teďka vypneš kameru na Teamsech, tak by aplikace tím měla umožnit použít ji v rámci aplikace. Jo, už vidím, super. Tak, zpátky. Takže ještě jednou zkusíme. Teď už to snad by mělo zafungovat. Tak, tady si mi možnost zase opět, že můžu automaticky ten svůj obsah, který nahraju, dávat na Google Drive, což podle toho, jestli máte učit nebo ne, můžete zvolit nebo ne. Já dám možná později, protože budu chtít, aby si mi ten soubor potom následně stáhl do počítače. Tak, teď vidíte můj obličej a já se teďka
zakryju vlastně tady tím modelem silných žlaz, takže mě skoro až nevidíte. A můžu vlastně tady s touto pomocí nahrát nějaké video. Takže už začalo nahrávání. Tak já s tím modelem opět můžu různě hrát, otáčet si ho, dávat si ho takhle na stranu a během toho vlastně můžu podávat nějaký výklad. No, je to užitečné třeba pro studenty, když mají mít nějaký referát, tak můžu natočit nějaké krátké vzdělávací video třeba pro své kolegy, pro spolužáky a nahrát ho třeba i na YouTube. Tak, potom video si zastavím. Tak, a teďka se mi objeví dialogové okno, že se video chce stáhnout, takže já dám tuto možnost a vloží se mi klasicky do počítače. Tak a potom video můžu otvírat, nahrávat ho, poslat ho učiteli a tak dále. Takže to bylo tady tato funkce. Tak a já myslím, že to asi pro tento moment podle toho, co mě napadá, je všechno. Takže já si můžu vrátit slovo Martinovi, jestli ho napadá ještě něco dalšího. Díky, Stando. Já myslím, že z těch takových těch snadných funkcí pro distanční učení si toho pokryl celkem dost a já zmíním, že pro všechny z vás, kteří by se k tomu rádi vrátili, tak my vám zpřístupníme potom nahrávku z tohle webináře, takže pokud si to budete chtít potom projít i takhle z webináře, tak očekávejte od nás ještě e-mail k tomuto a taky ještě jednou zopakuju, že ty různé metodiky, které vlastně zobrazující ty funkce, o kterých jsme tady dneska mluvili, si můžete zobrazit a prohlédnout si je, naučit se s nimi pracovat také na naší stránce, jak získat Kory zdarma pro domácí použití. Tuhle stránku bych chtěl opravdu zdůraznit, klidně se na ní tu a tam vraťte a podívejte se, co nového na ní přibylo, protože jak jsme museli hbitě reagovat na tu aktuální situaci, tak samozřejmě postupně zpracováváme různé způsoby použití. Je tady kromě toho, co jsme ukazovali dneska, také jak používat Korint na platformě Lifelike, třeba se Skypem, pokud byste se chtěli vlastně, pokud byste chtěli vést hodinu také pomocí tohoto zařízení nebo tohoto této aplikace. Standa ukazoval, jak používat Lifelike při té mailové komunikaci, jak sdílet ten 3D model se svými studenty, plus jsou tady některé další aktivity, které dneska zazněly. Já v podstatě jenom teda shrnu, že Korint na platformě Lifelike je nyní k dispozici v češtině, což dřív nebyl. Je k dispozici online, což pro Českou republiku také dříve nebyl. A znovu zopakuju, někteří z vás používají Korint při offline učení, to znamená v prostředí třídy, především pro podporu svých prezentací, pro podporu svého výkladu. Nicméně teď můžete Korint na platformě Lifelike a díky této platformě Lifelike používat právě Korint i pro distanční učení. To právě jenom bych chtěl ještě zdůraznit, co se týká toho rozdílu mezi Korintem a Lifelikem, když tedy pro účely tohoto webináře mluvíme o Korintu nebo o Lifelikeu, můžeme, dejme tomu, že to je v podstatě to samé. Zmíním teda, že tam je nějakých 1500 interaktivních 3D modelů, především v oblasti přírodních věd a polytechniky. Je tady celá řada typů obsahu od interaktivních 3D modelů po ty mikroskopické deep zoom snímky, animace, fotografické galerie a další typ obsahu, který v běžných učebnicích nebo běžně na internetu zřejmě neseženete. A věříme, že vám usnadní práci díky tomu, že zvyšuje motivaci studentů pro učení,
Podle průzkumu, které si se s učiteli děláme, také usnadňuje přípravu na ty hodiny, díky tomu, že vám umožňuje interaktivní vizuální materiál jednoduše integrovat s vašimi již existujícími přípravami. Pro žáky jsou ty hodiny zábavnější, atraktivnější, věnují jim větší pozornost. A myslím si, že vám to výrazně může usnadnit práci také v tom ohledu, že nemusíte hledat online různé pomůcky pro každou jednotlivou část vaší hodiny, pro cvičování různých jako dílčích podtémat, protože s Corintem studenty opravdu baví pracovat a když jim zadáte ty přípravy nebo když jim zadáte nějaké zadání, tak si můžete být jisti, že oni si s tím Corintem opravdu vyhrají a že tu látku pomocí něj nastudují, což vám usnadňuje práci v tom ohledu, že nemusíte opravdu dohlížet na to, jestli udělali každou jednotlivou aktivitu. Naše zkušenost je taková, že žáci běžně používají Corinty o přestávkách, takže nám hodně učitelů třeba dávalo zpětnou vazbu, že se výrazně ty studenti sklidnili prostě i o těch přestávkách, že připadalo, že na těch chodbách a v těch třídách je podezřelý klid. Tak, to je co do nějakých výstupů z našich průzkumů a celosvětových výzkumů, které se o 3D učení v minulosti realizovaly. Jako pokud by to někoho z vás zajímalo, rádi poskytneme k tomu víc příkladů nebo podkladů materiálu a já bych teďka chtěl dát prostor komukoliv z vás, jestli máte jakékoliv otázky, jestli se máme vrátit k některým těm příkladům, které jsme vám ukazovali a ukázat znova, jestli máte jakékoliv otázky k těm licencím, které vám můj kolega sdílel, nebo cokoliv jiného. Prosím, prostor je teďka váš. Ještě jednou zmíním, že pokud jste stlumení a chtěli byste mluvit, tak je třeba myslet na to, že si musíte znova zapnout mikrofon. Pokud by vám to vyhovovalo, klidně pište také do toho chatu. Zdá se, že všechno bylo jasné. Přesto bych se chtěl ujistit, že nejsou žádné otázky nebo připomínky. A pokud ne, určitě platí, pošleme vám záznam tohoto webináře, pošleme vám ještě jednou odkaz na tu stránku, kterou jsem vám dneska ukazoval pro použití pro distanční vzdělávání, kde budou přibývat další materiály. A pokud byste měli jakékoliv další otázky, nebojte se nás kontaktovat na tomto e-mailu. Jo, tady je můj e-mail, případně telefonní číslo. Vůbec nevadí, když kdykoliv zavoláte s jakoukoliv otázkou, jsme tu pro vás. Tady je e-mail na mého kolegu Standu Lusku. Možná, že do budoucna budeme v kontaktu. Martine, máme tady nakonec dotaz. Nebo několik, je to ohledně licenčního klíče, ale takže to asi bychom museli dohledat od paní Dombajové. A taky paní Kochánková se ptá na něco podobného. Určitě propojíme vás s naším kolegou, který vám pošle licenci. A děkuji ještě za připomenutí toho, abych ještě jednou shrnul, vlastně, jak ta licence funguje. To je možná důležité si zopakovat. Běžně poskytujeme školám licenci pro celou instituci a platí to i v případě této bezplatné licence, kterou vám můj kolega nasdílí. Jeden licenční klíč byl vytvořen až pro 300 použití, to znamená, můžete jej uplatnit při 300 registracích pro 300 uživatelských účtů. To znamená pro vás
všechny vaše, nebo asi většinu vašich ročníků nebo tříd, které učíte, a jejich studenty. A pokud byste cítili, že je potřeba to nasdílet i některým rodičům, třeba kvůli tomu, že rodiče mají spíš přístup k těm zařízením, které žáci používají pro to domácí učení, není problém. Klidně nasdílejte ten licenční klíč i kolegům z vaší školy nebo jiné vzdělávací organizace, případně nás s nimi můžete propojit a my už jim ty instrukce pošleme také individuálně. Jo? Takže je to dělané tak, aby se to dobře sdílelo, abyste nemuseli řešit, pro koho je ta licence dostupná, kdo všechno to může použít. Je to zdarma, je to zdarma pro všechny, my to chceme udělat co nejjednodušší. Perfektní. Zdá se, že jsme zodpověděli na všechny otázky. Tady ještě jsem viděl otázku, kde jsou kontakty na nás. Já to skopíruju z té prezentace. Kopíruješ, jo? Snad je to vidět. Ještě si to lajkuju srdíčkem. A opravdu jsme tu pro vás, nebojte se kdykoliv zavolat, případně můžeme jakékoliv další otázky probrat i po telefonu. Skvělý, takže ještě jednou děkujeme moc, díky za vaši pozornost, díky za snahu naučit se používat některé nové možnosti aktuálních technologií a digitálních pomůcek. Věříme, že Korint vám díky té atraktivitě, vizuálnímu zpracování, usnadní práce se studenty a bude motivovat pro to, aby se učili možná některá méně atraktivní a přístupná témata. A kdykoliv budeme k dispozici, nebojte se nás kontaktovat. Mějte se krásně, přeju krásný den a budeme v kontaktu. Mějte se krásně a taky moc děkujem. Naschledanou. Naschledanou.